Koncem dubna se na brněnském výstavišti konaly prestižní mezinárodní stavební veletrhy 2016 společně s veletrhem nábytku a interiérového designu Mobitex. Této unikátní přehlídky světových trendů v oblasti stavebnictví, vybavení budov a také nábytku a bytového designu se zúčastnilo téměř 800 vystavovatelů z 20 zemí světa. Jejich novinky zhlédlo 45 000 návštěvníků. Velmi výrazný stánek s řadou přitažlivých exponátů představila společnost Exit 112 a její značka čalouněného nábytku BEM. Vrcholem veletrhu bylo slavnostní předávání cen nejlepším exponátům Grand Prix Mobitex. První místo v kategorii za progresivní design získává křeslo Phoenix, výrobce BEM Česká manufaktura, vystavovatel Exit 112, společnost s ručením omezeným. Cenu přebírá obchodní ředitel pan inženýr Jaroslav Frantál. Tak s poděkováním jsme dostali cenu za progresivní design. Je to křeslo Phoenix, které vyrobil pan Michal Karafiát, absolvent Mendelovy univerzity designu. Kostra je vyrobena z tvrdé překližky bukové, jsou na tom použity studené HR pěny a co je zajímavé na tom křesle, je to použitý recyklovaný potah, který je vlastně vyroben z odpadu vlny. Takže je to křeslo Phoenix. Je to určený do hotelových lobby a kanceláří, takový malý nízký křeslo a skládá se, kostra je komplet z překližky a jsou tam hodně kvalitní pěny, takže by to mělo být fakt kvalitní a vydržet dlouho. Letos jsme přivezli na veletrh soupravu Porto a soupravu Rio a zajímavou přírodní úseň, takzvaný Nabuk, který je vlastně taková špička mezi přírodními kůžemi. Gratulujeme společnosti Exit 112 k získání prestižního ocenění a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů.